Šiš. Ne, sorry, to už je starý, já vím, je to starý trend, omlouvám se. Každopádně zdravím diváci, já jsem Buba a vítám vás u nového videa. V dnešním videu mám tady pro vás něco zajímavého. Content, který máte rádi, na který všichni čekáte, který mě stojí hodně peněz a nervů. A hned si řeknám, proč nervů, protože já jsem tady tu klávesnici objednával někdy v únoru 2021, tohle únoru, jo, ještě někdy teďkon. Vychází to hodně pozdě, ale hned se k tomu dostaneme. Objednával jsem to někdy v únoru, mělo to přijít na konci března. Na konci března mi přišla SMS, každá přijde v polovině dubna. Říkám, v pohodě, tak jako počkáme, že jo, když už jsem čekal jako měsíc a půl téměř, tak počkáme ještě 14 dnů. No a 14 dnů později mi přijde SMS, že mi to přijde v květnu. Tak říkám, že to ta ne, tak jsem si stornoval v objednávku, řešil refund, ať mi vrátí peníze a tak dále. No a po delší době tady konečně mám tady tu nejlepší klávesnici, kterou jste všichni chtěli. Předem bych chtěl říct, v Česku tady ta klávesnice není dostupná, nikde není. Všude jsem koukal, nikde není, všude je vypredaná. Hodně lidí o ní má zájem, protože to fakticky asi jedna z nejlepších klávesnic a jedná se tedy o klávesnici nějakou GK61. Já úplně nevím, co to přesně za model, hned si to asi řekneme a ukážeme. Každopádně ještě předem, pokud jste chtěli podpořit a chtěli jste tady tu nejlepší klávesnici, která teda údajně je nejlepší za takový malý peníze, hned si řeknu, kolik stojí. Tak běžte do item shopu, použijte support the creator code mrbuba99, pokud mě chcete podpořit. A samozřejmě, pokud tady tu klávesnici chcete, tak se připojte na můj Instagram, na oba mý Instagramy, prosím, oba mám dva, ano, mám dva. A na tým Sampy Instagram, protože chci jim trošku pomoct, jo, momentálně jsem v týmu Sampy, takže já děkuji za sponsoring videí. No a pokud byste chtěli, tak napište dolů do komentáře, připojte se na jejich Instagram a někoho vyberu. Mimochodem, tady to je ta klávesnice. OK, jmenuje se Skylong. Nevím nic takového. Každopádně, je to ta nejlepší klávesnice, balení teda, nejlepší není teda. Já nevím, nebudeme se ptát, nebudeme to řešit každopádně, otevřeme ji. Tada. Já jsem tam vzal nějaký nejlevnější model té klávesnice, jo, přiznám se. Jelikož je to údajně hodně levná klávesnice, tak jsem vzal hodně levný model, jo, tady vidíte. Vypadá takhle, vypadá to pěkně náhodou, OK. Nádherná klávesnice. Vypadá fakt jako pěkně. O můj bože, já se na ní upřímně těším. Jak ze spoda teda, co je ze spoda, prosím vás, pěkně. Já se tam, OK, kabely, náhradní klávesy, to je úžasný. To dává málo kdo, ještě za tu cenu. Ty voho, za tu cenu, to je fakt super, hele. OK. Tak jo, tohle to jsou věci pro Mac klávesnice, tohle je totiž na MacBookích, takže zajímavý, ale nevyužitelný, ale co je tohle, to bude na vyndávání kláves, předpokládám, hustý. Fakt, že jo? OK, kabel je velice pěkně umotaný. Jinak má to ta USB-Cčko, to je hustý, to jsem nečekal. Podle mě USB-Cčko má i Huntsmanka, takže mají dva stejné vstupy. Mimochodem ta Huntsmanka byla předtím moje za mě nejlepší klávesnice. Potom byla ta SteelSeries Apex Pro. A teďkon podle většiny komunity to je tady ta klávesnice za 1000 korun. Ještě nebudu říkat přesnou úplně cenu, ale tohle je ta klávesnice. Nevýhoda je toho, že určitě nemá žádný takovýto vysouvací ty, víte co myslím, že jo? Kamo, ne, ona svítí. Ona reálně, OK, aha. Tohle je taky trošku low budgetový pocícení. Já vám hnedka řeknu proč, jo. Ty písmena na té klávesnici by měly být průsvitný. A to z jakého důvodu, aby byly v noci, aby to mělo nějaký využití. Takhle uvidíte jenom to, ty světla pod tou klávesnicí, což je trapný. Ale, hele, jako většinou si asi musíte pamatovat to už skoro všechny ty, že jo, ty klávesy, OK. No, ty klávesy nejsou úplně nejpříjemnější, abych byl úplně upřímný. Ale uvidíme, dejme tomu chvilku v kreativu. Já se trošku rozehraju, potrénuju a hned vám řeknu, co si o tom. OK, hele, asi budu potřebovat trošku trénink. Každopádně teda to mě zajímá sami zasvičet, ty voho. Tohle nejpadá jako, že by to byla moje chyba, jo? Já si nechci stěžovat, vidíte, že já dokážu přiznat, že jsem špatný určitě vždycky, ale tohle to se mi úplně nelíbí, kamo. Ty klávesy nejsou nejpříjemnější. A fakt se na tom edituje jako, že ne, úplně nelíb. Takže já jsem teď chvilinčku pauzu a hned tam ozvu za chvilinku. Takže mi dejte chviličku, prosím. OK, lidi, jsem zpátky po kratším tréninku. Jak se můžeš jenom, už tolik nečoukuju, už jsem si to trošku zvykl, jo, trénoval jsem asi půl hoďky v kreativu, což není moc, ale myslím si, že pro to, abych zjistil, jestli ta klávesnice je dobrá nebo špatná, to bohatě stačí. A musím říct, že to není tak špatný, jak jsem si myslel, OK. Samozřejmě, nemám úplně nejlepší klávesnici, mám nějakou za 1000, nějakých 300 až do nějakých 1600 korun stála, což není nejdražší na klávesnici, nebudem si nalávat na to, že to je takováhle klávesnice, tak to není nejdražší. Každopádně, ještě nevím, co se tady s tím klávesnicí mám myslet, každopádně není úplně špatná, jenom to jako její rozestavení je trošku divný. A normální klávesnice vypadají trošku jinak, ale uvidíme, třeba bude dobrá, uvidíme ve hře. A olej tady z té klávesnice ještě.
Tady ta klávesnice je modifikovatelná. Což znamená, že všechno, co ani vidíte, což jsou tady ty klávesy, dole switche, vlastně snad asi úplně všechno, se dá dokoupit nebo změnit, OK? Samozřejmě všechno stojí jiný peníze, já jsem volil tu nejlevnější variantu tady ty klávesnice a víceméně jsem s tím spokojený. Každopádně, věc, která mě štve a kterou už jsem zmiňoval. Tady ty klávesy nejsou průsvitný, což už si můžete všimnout, jo? Podle toho, že to světlo je pouze pod nima, nejde skrz tady ty písmenka. A taktéž jsem si tam nechal i ty pomalejší switche, takže je možné, že tady není nejrychlejší klávesnice. Takže tady ta klávesnice není úplně v plné verzi a nejdražší, ale za to je nejlepší za tu svoji cenu, jo. Já samozřejmě, pokud byste chtěli a dáte tady třeba 5000 lajků, tak můžu koupit druhou verzi, která bude stát víc peněz a bude ještě lepší. Co by to shieldy, na rovinu by to chtělo shieldy. Let's go, nádherný kill z mé strany. Ok, týpek očividně chce jít pro mě. Minus stovečka. 54k, OK, tak tenhle typ už se neodpováží, já jsem medkit, protože on má nějakých 46 HP, já mám teda 28, takže ten medkit budu potřebovat. OK, máme tě kámo, tyve, já nevím, já to nechápu, proč to jak pušoval tady ten týpek. O můj bože, a tady je ještě někdo. Kreklej. Pojďme sem. Já se potřebuji nutně vyhýlovat, ale fakt strašně nutně. Dáme si metky, doufám, že to stihnem, doufám, že ten týpek nepůjde takhle pušovat místa. Kreklej. Mrtvej, let's go, kámo, let's go. Skvělá práce, dobrá. Máme 3 killy, to je parádní. Měl jsem tady fakt přetlaky, no, nebudu kecat, tady bylo fakt hodně hráčů. Zkusíme tam let's to, jestli tam někdo bude. Oh, ok, jo, tamhle běží typek. Tam je by the way boss, já vůbec nevím, co dělá boss, upřímně. Tak, já to tady takhle jenom hodím, ať to chytne pěkně. Oh my god. Víte co, já to vezmu takhle, launchpadem, protože tohle je fakt špatný nápad fight. Každopádně něco jsme dokli, a yogurt, tyve, to padá normálně jak. Let's go, nádhera na práce z mé strany, opět. OK, zatím to máme, zatím nám to docela drží tady ta hra. Pojďme tam se podívat, hele, potřebujeme se tam podívat určitě. To nebyl hit? A co to teda bylo jinýho než hit? Počkat, klidu. Ty by mi utekl z boxu. Mám tě, kamaráde, Draxe EU. To byl nějaký ček určitě, že, kluci? Kdo to byl? Přiznejte se. Ale dobrý, lepší vyhrál, kámo. Pokud se nemýlím, tak tady byl ještě někdo, takže na to pozor. Musím brát ohled trošku, tady takhle to hodíme. Buď to zabili boti, nebo nevím, kámo, ale to jak bys musel být tragické, aby ti zabili boti reálně. Nikdo tady není už asi. On odletěl asi, jo. Každopádně 5 kilů, OK, už můžeme tady tu lokaci konečně asi opustit. Oh, hele, tam někdo běží. Takhle nějaký headshot snipík. Dobře, ani žádný nic. Au, chill. No tak to jsme si moc nepomohli. Teď nevím, jestli to je náhoda nebo blbec. Ale náhoda je blbec, takže OK. Já takhle půjdu sem a tady se vyhýlujem. Co to? Kamo, to je ale extrém, jako nechceš se už vychillovat, bráško? Oh, kdo? Je v prdeli, kdo? Tak jo, heal beats, healuj. Tak budem trošku chillovat teďko. Mimochodem zbývá 5 lidí, kam jestli tuhle hru vyhraju, to je ona. Lidi, já tady se točím 5. hodinu, bože. A je to kvůli tomu, jak moc tragický jsem, že jo? Tak jo, miníčka si nakoupíme, hele. Jestli tuhle hru chci vyhrát, tak určitě miníčka potřebuju, to je jako... Co? Jak jim to hitlo? Na díle, kámo, to bere hodně vážně. Já jsem věděl, že tady někdo bude, proto jsem hrál tak nějak jako safe. Ty voho, to jsou zase přetlaky v téhle hře. Pojď.
Nevím, našla nic. Hele, hoši. Každopádně, tady je ta poslední hra. Já jsem tady, jak říkám, točil jsem to 5 hodin. Bohužel víc toho nedám za sebe. Každopádně, ale děkuji za zdívnutí. Pokud by se vám video líbilo, dejte like pod srdcem. A určitě dejte like na můj druhý kanál, který máte dole v popisu, protože tam vyjdou rage z toho, jak jsem to točil 5 hodin. Je to fakt šílený, takže určitě sem podívejte a zatím čus.